Tak vítám vás na dnešním setkání, zdravím vás, dobrý den, pokoj vám. A my vlastně teď s klukama se budeme snažit vám prostřednictvím možnosti přenosu s váma trávit čas u vás doma. Vlastně tady to bohoslužba je zajímavá v tom, že bude probíhat v čase, kdy si sami určíte. My máme dneska sobotu, ale vy doma si to můžete fakt pouštět i ze záznamu a i několikrát denně. Tak doufám, že to bude pro vás užitek, to naše setkání, nebo to, co se s klukama budeme snažit udělat. Tak a já bych teda se na začátek krátce pomodlil. Pane, děkujeme ti, že když v této době zažíváme, nebo v této době zažíváme těžké chvíle, tak prosím, abychom si z toho mohli vzít nějaké ponaučení a abychom mohli tak brát požehnání, i když se nemůžeme teď sejít, ale můžeme aspoň prostřednictvím takhle přenosu se sdílet v našich myšlenkách a zážitcích s tebou. Amen. Tak, já bych teda začal oznámením. Takže Jarda Maďara oslavoval výročí narozeniny. Já nevím, jestli to můžu prozradit, tak 60 let. Tak děkujeme, že jsi se Jardu narodil. Děkujeme za tvoji službu ve sboru. A přejeme mnoho dobrého, jak v práci, aby jsi měl příjemné prostředí, a tak i ve tvém osobním životě, aby jsi prožíval požehnání a takový boží růst. Tak další bod, teda, co nás čeká, tak budou volby do staršostva. V současné době teď probíhá vlastně sestavení kandidátů a Libor má za úkol potom tu kandidátku rozeslat mailem členům sboru a volby budou probíhat 6.12. v mostecké části, to bude tady 6.12., to je neděle, dopoledne. Je taková myšlenka, že lidé budou vědět, v kolik mají jít, aby se tady jakoby nezrukovali. Bližší informace, všechno se jakoby dovíte prostřednictvím mailu. A chomutovská část bude volit ve svém sborovém domě v sobotu. Ten čas zase bude, spíš bude odpoledne a bude to zase ta přesnější doba určená teprve, protože nevíme aktuálně, kdo to ještě udělá, jo, a jaká bude situace. Ale všechno se dovíte. Kdo nebude moc volit, třeba že bude v karanténě, nebo bude mít nějaký jiný důvod, nemoc, tak je možnost se určitě, ozvěte se Andreje a je možnost to zorganizovat tak, aby za váma někdo přijel. Budeme mít pravděpodobně nějakou schránku zamčenou a do ní potom budete hazovat ty volitivní lístky. Volí se teda 4 kandidáti. A odpoledne v neděli 6.12. bude probíhat potom sčítání těch hlasů. Tak to jsou volby. Pak bych chtěl ještě zmínit, že máme takovou společné setkání ve středu. Nazýváme to jako kavárna. Takže doma si, když máte stáhnutou aplikaci Zoom, tak si doma přihlásíte v 7 hodin ve středu. A myslím, že David má službu. Jeho bude jakový hlavní uvaděč nebo organizátor, moderátor, a tam proběhne vlastně, kdo bude chtít, tak se může přihlásit a může si popovídat a u toho si může pít svůj kávu doma. Tak. A v neděli, tady tu neděli,
jsem se dozvěděl ještě z mailu, že bude bohoslužba probíhat, takže zase důležité se připojit. Bližší informace vím, že rozesílal Libor a vlastně je to bohoslužba církve bratrské a bude tam kázat David Novák. A naše biblická, na to asi pořád myslím, tak ta bude taky, ale bude to zase fungovat tak, že se to natočí nebo přednatočí a potom to bude k dispozici, jestli budeme moct pustit ten záznam. Tak to je z oznámení všechno. Chtěli pomocí takovýchto krátkých videí seznamovat postupně s tím, na čem pracujeme, co děláme. Tak mým úkolem dneska je vás seznámit s hodnocením našeho sboru pomocí takových 10 znaků zdravého misijního sboru. Mělo to být i součástí semináře Veritas, který, jak víte, se nemohl uskutečnit díky nějakým dalším omezením. Tak to teď musíme projít takhle spolu. Doufám, že se k vám dostal soubor nebo dostane brzo z tabulku, kde uvidíte naše hodnocení, naše výsledky. A já teď bych vás chtěl vás s nimi seznámit tak nějak postupně a něco k tomu říct. Takže jako tým jsme se dohodli, že využijeme celou možnou škálu bodového hodnocení, což bylo od 0 do 10. A kvůli tomu tam uvidíte i některá možná nižší čísla. A pak další věc je, že víme, že je to velmi subjektivní, protože máme jenom omezený tak pohled na náš sbor a naše členy na nás obecně, takže to berte taky v úvahu. A teď se teda pustíme do těch 10 znaků, které to jsou. Takže první je stěžejní místo Božího slova, druhý životy proměňované Kristem, třetí cílvědomá evangelizace, čtvrtý je milosrdenství a sociální spravedlnost, pátý globální perspektiva a angažovanost, šestý přitažlivé křesťanské společenství, sedmý je bohoslužba, vděčnosti a chval, osmý obětavost a štědrost, devátý je zbožnost a osobní integrita vedoucí a desátý bod je funkční sborové struktury. Tak a teď v rychlosti shrnu nějakým číslům, ke kterým jsme dospěli, takže tři nejvyšší hodnocení získali. První je stěžejní místo Božího slova, což bylo 6,57. A tak za to jsme rádi, věříme, že to je důležité. Druhý bod, cílevědomá evangelizace. Tak tady mám dojem, že to je hlavně díky tomu, že jako tým jsme členové Alfy a mládeže a tak nějak se kolem nás toho děje dost, co se týče evangelizace, taky v důchodňácích a tak. Pak třetí nejlepší bylo bohoslužba vděčnosti a chval, výsledek 6,29. Tak za to jsme taky rádi. Teď k těm třem nejhorším, takže to vezmu od spoda, vůbec nejhůř 3,13 dopadly funkční sborové struktury, kde tak nějak jsme se shodli, že nedokážeme možná formulovat teď aktuálně nějakou konkrétní vizi pro náš spor a další podbody, to si pak přečtete v té tabulce. Pak druhý nejhorší byla globální perspektiva a angažovanost a třetí obětavost a štědrost. Tak teď je na nás, jestli se budeme nějak snažit rozvíjet to, v čem se vnímáme jako už nějakým způsobem lepší nebo dobří, a nebo jestli se budeme snažit nějak pracovat na tom, kde máme mezery, rezervy. Tak zajímavé je, že ani u jednoho bodu jsme se nedostali výš než přes 7 bodů, což asi o něčem vypovídá, a celkově to hodnocení bylo takové nižší, bych řekl. Ale tak je dobrý, máme na čem pracovat a na co zdokonalovat. A tak vám všem přeju teďka hezkou neděli a děkuju, že jste nás poslouchali, a
Uvidíme se někdy znova třeba při chvalách online. Děkuju a ahoj. A teď bych rád teda přečetl v prvním čtení nějakou myšlenku, která mě oslovila nebo řekl. A říkal jsem si v tuto chvíli, co je teď pro nás důležité. A to si každý může odpovědět sám. Ale já jsem si odpověděl, s dovolením taky jsem si odpověděl a říkal jsem si, nenechat se si vzít od nepřítele to, co je pro nás důležité, jsou myšlenky, nenechat si vzít, nenechat se okrást. A když se právě podívám, jaký je Pán Bůh, tak bych se chtěl podívat konkrétně, nebo se dívám konkrétně do knihy Sofoniáš, třetí kapitola. A tady je napsáno v 17. veršu. Hospodin, tvůj Bůh, je uprostřed tebe. Bohatýr, který zachraňuje, raduje se z tebe a veselí, láskou umlká a opět nad tebou jásá a plesá. Tak tohleto by jsem si nechtěl nechat vzít, na tohleto bych chtěl stále jakoby, mít k dispozici, když právě přichází těžké chvíle, když nemůžeme chodit ani na vycházky, nebo máme omezenou dobu pohybu, tak aby nám nepřítel nesebral to, jaký je Pán Bůh. Takže bych teď pozval Davida, aby nás vedl ve chválách. Přátelé, sestry, bratři, jsme tu, aby jsme dostali chválu Bohu. A jak říkal Tomáš, nenechme si ukrást to, kým Pán Bůh je, kdo je, jaký je. Ať ta chvála stále nás neopouští. Víc než ty dřív, slovo tvé znám a žít. Tobě chci jít, srdce své dát, každý den chválu přetékat. Víc než ty dřív, slovo tvé znám a žít. Pokud to hledá, dáváš se znát, nemusí bloudit ani pohýtat. Jsi nádherným světlem, zářící v tmách, není věčnou, kterou dostává. Však mnohem víc toužím tě znát. Tobě chci jít, srdce své dá, každý den chválu přetékat. Víc než lidí, slovo tvé znám a žít. Tobě chci jít, srdce své dát, každý den chválu přetékat. Víc než lidí, slovo tvé znám a žít. Tomu, kdo hledá, dáváš se znát, nemusí bloudit ani klopítat. Jsi nádherným světlem, září v tmách, naději věčnou, kterou dostává. Tomu, kdo hledá, dáváš se znát, nemusí bloudit ani klopítat. Jsi nádherným světlem, září v tmách, naději věčnou, kterou dostává. A vše, co je v něm, chvalte ho, anděle, i celá zem. Dřívej své
hlasem slunce i zástup hvězd. Chválte ho nebes a chválte ho dnes. I zástupy věst. Chválte ho nebes a chválte ho dnes. Vzývej svého Pána. Velký v síle, velký v slávě, velký v lásce, král v nebesí. Mám sílu
Tak vás i já všechny vítám na dnešní bohoslužbě. A tak, jak Tomáš říkal, znovu jsme přešli do virtuálního režimu. Tváříme se, že je neděle a přitom každý z nás to má v jinou chvíli. Chtěl bych se s váma podělit o to, co mi Pán Bůh položil na srdce teď v té poslední době, protože sám prožívám určité období takové vyprahlosti a nejistoty. A všechno to, co se děje kolem nás, i to, jak se chová naše vláda, nepřidává k jistotě, ale spíš vyvolává v lidech pocit nejistoty, pocit toho, že možná i ta nařízení, které vydávají, jsou zbytečná, ale není to tak. Každého z nás to nějakým způsobem omezilo a vytvořilo to určité vakuum, určitý prázdný prostor. Něco, co jsme měli zaplněno, najednou je tam volný prostor. A i to může vyvolávat, protože jsme zvyklí na to mít neustále něco na práci, neustále něčím se zabývat, tak to může vyvolávat určitý pocit nejistoty. A Pán Bůh mě právě v těchto posledních dnech vedl do knihy proroka Joele, která je velice zajímavá tím, že je těžko určit, ve kterém období se to, co Joel popisuje, stalo. Je to někde mezi 800 a 400 před naším letopočtem. Dost veliký rozsah. A nemluví nijak extra specificky. Mluví dost obecně. Přišla katastrofa, přilítly kobylky, co sežrala jedna generace, sežrala druhá, sežrala třetí. A nezbylo nic. Prostě situace dospěla až do bodu, kdy už ani ustavičnou přídavnou oběť, ani litou oběť nebylo možné přinášet, protože nebylo z čeho. Ustavičná nebo pravidelná přídavná oběť, nebo oběť obilného daru, a litá oběť byly součástí denních obětí. Každé ráno a každý večer byl v chrámu obětován jeden roční beránek a přídavná oběť a litá oběť. To byl předpis. A mimo tento předpis mohl kdokoliv, když toužil přinést oběť Hospodinu, mohl přinést tu přídavnou nebo tu litou oběť nebo oběť. Bylo to vyjádření vděčnosti vůči Bohu. A nebyla to žádná drobná oběť, protože přídavná oběť bylo 3,6 litru jemné bílé mouky smíchané s 1,5 litrem panenského olivového oleje a na tom kadidlo. A litá oběť bylo 1,5 litru vína. A pohroma, která postihla Izrael, byla taková, že už ani do chrámu se mouka nedostala, ani olej, ani víno. To znamená, nastal hladomor. My díky Bohu se v takové situaci nenacházíme, i když prožíváme různá omezení. Krámy jsou pozavírané, služby nefungují, anebo jsou hodně omezené, restaurace jsou pozavírané, a když tak maximálně přes okýnko. Školy jsou pozavírané, dětem kroužky nefungují, spousta lidí je na home office, jiní jsou doma, protože jejich provozovny jsou zavřené. A cestování máme omezené a už se začíná projevovat i propad ekonomiky na tom, že nám roste nezaměstnanost.
ale stále se máme velmi dobře. A v takovéto situaci, ještě podstatně horší, Joel volá národ k pokání. Pokání je ústředním motivem celé této knihy. Joel nespecifikuje, nekonkretizuje hřích, ze kterého mají činit pokání. Ale slova z 2. kapitoly, 12. verš, jsou úžasně povzbudivé. Avšak i nyní je Hospodinův výrok. Navraťte se ke mně celým svým srdcem, s postem, s pláčem a s kvílením. A bratr Roháček to přeložil, já velice rád toho používám. Ale aj teraz ještě, hovorí Hospodin, obrátě se ku mně celým svým srdcem, a to v půstě, plači a náreku. Joel zdůrazňuje, že i v této situaci, kdy je zle, zní Hospodinovo volání k návratu. Tedy nejenom, když je ještě čas. Čas milosti, čas, kdy se můžeme vyhnout zlým důsledkům Božímu soudu, ale i v době, kdy už neseme důsledky svého konání, kdy Bůh na nás dopustil svůj soud, se můžeme vrátit k Bohu a prožít jeho milost. I když Bůh nás nezbaví důsledku našich skutků, ale pomůže nám nedělat, nehromadit další chyby, za které bychom nesli další trápení. A nemylme se, každý z nás nese důsledky své nedůvěry vůči Bohu. Vždyť nedůvěra k Bohu je podstatou hříchu. Je jedno, zda vůbec nevěřím Bohu, nebo jen v jediné drobné věci, oblasti mu nevěřím. Prostě jednám svévolně, hřeším a potřebuji činit pokání a navrátit se k Bohu. Ve 13. verši Hospodin pokračuje ve svém výroku. Roztrhněte svá srdce, ne svá roucha, a navraťte se k Hospodinu, svému Bohu, protože je milostivý, hojný v milosrdenství, slitovává se nad zlem. Bůh nás velice dobře zná. A ví, že je pro nás jednodušší roztrhnout oděv, změnit něco na venek, nějakou kosmetickou úpravu, než roztrhnout srdce a proměnit své vnitro. Jedno známé přísloví říká, co na srdci, to na jazyku. A jestli změníme něco na venek, tak zakrátko v nějaké vypjaté situaci, v nějaké krizovce, se opět projeví naše srdce, to, co je uvnitř. Když však pracujeme na proměně svého srdce, své mysli, tak i v kritické situaci se projeví ten proměněný charakter. Nejsme dokonalí. I v tom mnohokrát lžeme. Ale je vidět, že náš charakter se mění. Že reagujeme jinak. A Pavel nám dává i návod, jak pracovat na naší proměně. Je to ten velice známý verš z listu Římským, 12. kapitola, 2. verš. A nepřipodobňujte se tomuto věku. Proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Takže proměňovat se svou mysl, její obnovou. Obnovovat, ale co? Musíme se vrátit k Bohu, protože tam jedině najdeme obnovu. A ve 14. verši Joel pokračuje. Kdo ví,
snad se odvrátí. Bůh se svým trestem slituje a zanechá za sebou požehnání. Přídavná a litá oběť Hospodinu našemu Bohu. My dnes nemusíme říkat, kdo ví, snad se odvrátí. My smíme se smělou důvěrou očekávat na slitování a požehnání. Joel pak dále popisuje Boží odpověď na pokání. V 19. verši. Hele, posílám vám obilí, nové víno a olej a nasytíte se tím. A pak celá třetí kapitola je zaslíbení Ducha Svatého, které cituje i autor skutku svatých apoštolů. Potom se stane, že vylije svého ducha na každé tělo, vaši synové a vaše dcery budou prorokovat, vaši starci budou mít sny a vaši mládenci budou mít vidění. Také na otroky a otrokyně vyleji v oněch dnech svého ducha. My jsme dostali každý díl svatého ducha ve chvíli, když jsme se znovu zrodili. Jen pokud chceme prožívat jeho moc ve svém životě, tak to vyžaduje důvěru Bohu. Je rozdíl, zda já mám Ducha Svatého, anebo Duch Svatý má mě. Jsem mu k dispozici. Chci vás všechny povzbudit. Pojďme využít dobu omezení, dobu, kdy nám vzniknul volný prostor, k tomu, abychom ten čas věnovali Hospodinu. Abychom ten čas trávili s Pánem, naším Bohem. Několikrát jsem říkal, že jsem často na cestách a trávím hodiny za volantem. A tak se učím využívat tento čas na modlitby a přemýšlení o Božích věcech. Ale poznal jsem to, že to nenahradí čas, který je vyhražený pro Pána. Protože, když jsem za volantem, musím věnovat část své pozornosti tomu, co dělám. Nemůžu se 100% soustředit na Pána. Říkal jsem, že prožívám určitý čas vyprahlosti. A i já toužím potom, aby jsem já mohl prožít obnovu. Abych mohl znovu se nadechnout a zažít to rozvlažení. A toužím úplně stejně, aby i ve sboru jsme mohli tohle prožívat. Abychom znovu viděli skutky Ducha Svatého mezi nami. I jeho moc. A tak znovu vás chci povzbudit. Pojďme proměnit omezení na zisk. Na zisk na cestě za Pánem. Obraťme se celým srdcem k němu. Spolehněme se celé na něj. Ať vám žehná náš nebeský Otec. Amen. Hospodine, prichádzame i v tejto chvíli pred Tvoju tvár, aby sme vyznali to, že sme mnohokrát svojimi skutkami popierali to, že Ti veríme. Prosíme, odpusti nám to a očisti nás krvou svojho Syna, Pána Ježíša Krista, aby sme mohli stáť pred Tvojou tvárou svätí a neposkvrnení. Prosím o to, aby sme dokázali sa spoľahnúť na Teba, aby sme tie naše pochybnosti dokázali odložiť a dôverovať Ti, aby v našich životoch sa mohol prejavovať Duch Svätý, ktorého si nám dal vo svojej moci, aby sme smeli prežívať
tvoju blízkost a prítomnost, aby jsme směli prežívat tvoje občerstvení. Amen. A tak nech vám požehná Hospodin zo Siona. Nech smiete prežívať to, že ste ukrytí v jeho ruke a že vás nič ani nikto nemôže z nej vytrhnúť. Že ste tam v bezpečí. Nech spočíva na vás Božie požehnanie. Amen.